Není vůbec žádným tajemstvím, že Netflix se nebojí experimentovat a možná někdy i trošku riskovat. Ovšem, právě díky těmto rozhodnutím a díky této odvaze můžeme potom vidět projekty, na které bychom možná vůbec nikdy nenarazili. Jedním z těchto projektů je i dánský osmidílný post-apo seriál Rain, ve kterým jde o smrtící virusový déšť, který, když na vás kapne, tak prostě chcípnete. Nebo možná taky ne. Pojďme si o tom promluvit. Meldinger fra Vordingborg vidner om akutte allergiske reaktioner og respirationsproblemer blandt ældre borgere. Du kan aldrig vide, hvornår verden forandrer sig. Men øjenvidner fortæller, at symptomerne kom efter et voldsomt regnskyld. Men når den gør, skal du være klar. Der er noget i regn. En virus. Hvor skal vi hen? Lyd! Vi er der om lidt! Kom. I sikkerhed her er jeg den eneste, der kan løse det. Der er ingen, der må finde Rasmus. Han er nøglen til det. Jeg kommer tilbage så hurtigt, jeg kan. Jo, ja. Jak už jsem zmínil na začátku tohoto videa, tak Rain je dánský seriál. Tím pádem tu máme možnost nakouknout pod dánskou pokličku. Máme tu jako možnost nakouknout do úplně jiné země. Do země, od kterých normálně jako filmy nebo seriály moc nesledujeme, do země, která prostě měla teď možnost prorazit právě na Netflixu. A já jsem byl fakt hodně zvědav, co právě Rain bude, co z něj vyleze. Ovšem musím si přiznat, že když jsem viděl první epizodu, neměl jsem příliš moc jako chuť a energii sledovat i další díly. Ta první epizoda je totiž taková hrozně jako průměrná, fakt jako relativně levná, úplně vidíte, že prostě ty peníze moc nebyly, že skutečně spíš jde o ten originální námět, o to, že skutečně tam ten déšť, který zabíjí, je to o tom, že ta voda je prostě jako smrtelná a všichni musí být v suchu schovaní a tak dále. A ono samo o sobě, ten nápad je dost zajímavý. Jenže to celé provedení mně přišlo katastrofální. Herecký výkony byly příšerný, ať už hlavní postava studentka Simon, tak její otravný bráška Rašmuš, nebo aspoň doufám, že se tak vyslovoval. Celkově mi to přišlo, že prostě i když tam došlo k nějakému velkému konfliktu emocionálnímu, tak někdo tam umře a Simon jako první minutu brečí, je z toho špatná a další minutu už úplně v pohodě a dělá jakože nic. Přitom ta smrt byla relativně její chyba. Hrozně jako nepřesvědčivý herecký výkony, hrozně zvláštní scénář, celkově mi to přišlo hrozně odbitý na to, jak je ta zápletka relativně jako originální. Jenže postupem času, po druhé, třetí, čtvrté epizodě, se tam jako objevují nové postavy, je tam nějaký časový skok a vy jako postupně zjišťujete teda, jak ty lidi tam přežívají v tom novém světě, v té nové apokalypse. A musím říct, že v té chvíli jsem konečně pochopil a trošku se do toho seriálu jako dostal, trošku do něj víc pronikl, protože v té chvíli se konečně tvůrci odváží udělat trošku jako zajímavější příběhy, zajímavější vedlejší postavy. Jo, už v té druhé epizodě se vám představí kupa nějakých nových charakterů, která ze začátku možná nepůsobí extra sympaticky, ale postupně každá z těch postav má odvyprávěn svůj flashback. Skutečně každá epizoda se věnuje jedné z těch postav a vždycky to ve výsledku má i nějaký dopad pro tu současnost, pro tu současnou linku. A musím říct, že minimálně některé ty příběhy z té minulosti mě dost jako překvapily a šokovaly. Někdy jsem si až říkal, že teda jako skutečně tady dánský scénáristi šli až hodně na dřeň a dovolili si ukázat a jako mluvit o tématech, které jako normálně v americké produkci moc jako hojně nepotkáváme. To je skutečně ta jedna důležitá věc, kvůli které si myslím, že by bylo záhodno, abyste to minimálně vyzkoušeli ten seriál, nebo minimálně zkusili přetrpět tu první epizodu a pak se třeba do toho dostanete. Protože já fakt po té první byl takovej, že tohle fakt ne. Postupem času, fakt epizodu co epizodu, se to furt jako zlepšovalo. Bohužel teda až na to samotný finále, který mě přišlo rapet odfláklý, který mě přišlo, že jako neví ti tvůrci moc kudy kam a celá ta jakoby nákaza, ta infekce, ten déšť, tak jde úplně jako do kopru skrz to, že se tady objeví jako zápletka nebo prostě spěje to do bodu, který právě jako známe úplně z každé knížky, z každého filmu, z každého jiného seriálu. A to mě trochu mrzelo, protože jakoby ten prostředek toho seriálu je fakt fantastický a opět jsem si říkal, tyjo, tak jako tady konečně vidím ty kvality. I v tomhle seriálu se teda tvůrci nebojí a dokážou někoho zabít, což teda ano, mě trošku překvapilo, protože jsem tak nějak jako očekával, že to spíš bude takový to pubertální drama v apokalypse, ale jsou tu dospělejší témata, jsou tu jako trošku zajímavější myšlenky a není to úplně tak hloupoučký, jak třeba ten začátek seriálu může naznačovat. Což mě jako hrozně potěšilo. Největší problém tohoto seriálu ale tkví právě v té roztříštěnosti, v tom, že ta rovnováha tam moc neexistuje a že jedna špatná epizoda střídá super epizodu a pak zase je to třeba nějaká ta průměrnější epizoda. A prostě jde vidět, jak kdyby ti tvůrci, jak kdyby každou epizodu psal úplně někdo jiný a jak kdyby prostě se nedokázali dohodnout, jakým směrem to chtějí dál posunovat. Jsou tam docela solidní cliffhangery, vždycky každá epizoda skončí hodně zajímavě, že člověk jako má chuť to sledovat dál, ale v průběhu těch
epizod v průběhu té, já nevím, ono to má 30 až 40 minut, ne každá epizoda má stejnou časomíru, tak v průběhu právě té stopáže vždycky tam jsou jako lepší momenty, horší momenty a je to takový nevyvážený. Takže skutečně tenhle seriál bych doporučil spíš někomu, kdo chce experimentovat, kdo chce vidět něco odlišného, něco, co má mnohem blíž třeba k naší produkci, než k nějaké bombastické velké hollywoodské produkci. Já musím říct, že celou dobu, co jsem se na Rain díval, tak mě to hodně evokovalo nějaký dražší fanfilm. Jako to není urážka, to není nějaký negativum, to není výsměch z mojí strany. Já miluju fanfilmy a jsem úplně vždycky hype, když někdo dokáže stvořit něco fantastického. A Rain mi to hodně evokuje. Technicky to prostě není úplně jako 100% a extra třída, ale jelikož asi tak nějak tuším, kolik tam byl rozpočet, jelikož vím, jaký asi měli možnosti, tak s tím, co měli, jako udělali fakt hodně muziky. Přišlo mi, že tvůrci zkrátka mají hodně zajímavý idei, hodně zajímavý nápady, jen se jim to ne vždycky daří proměnit. Kdybych to měl nějak zhodnotit, jsem na nějakých 55%, kdy skutečně to mělo spoustu zajímavých myšlenek, zajímavých nápadů a i některé epizody mi přišly jako fakt skvělý, ale říkám, to tempo je hrozně kolísavý, ta kvalita nedokáže se udržet v nějakém balancu a prostě to hrozně kolísá a hrozně to jako skáče nahoru dolů. Zároveň tvůrcům mnohý hrozně podráží to hlavní herecký duo, který je nepřesvědčivý, hrozně sebestředný a prostě moc se mi nelíbily, ale zas to vynahrazuje ta vedlejší parta, i když ona později se z ní stane spíš hlavní parta, těch dalších postav, které jsou fakt jako dobře napsané, jsou zajímavý a nejsou tak úplně jako klišé, jak právě to hlavní herecký duo. I přes to, co jsem tady řekl, bych rozhodně tenhle seriál doporučil. Minimálně na vyzkoušení první 2-3 epizody, oni jsou krátký ty epky, tam jako fakt nějak čas extra nestratíte. Vyzkoušejte to už jenom proto, abyste zjistili, jak Dánové točí, jak je to úplně odlišný. Myslím si, že jako pro fanoušky filmu, seriálu, pro fančmakery právě nějaké filmařiny, je Rain hodně zajímavý experiment, který i když občas klouže do toho kliše, tak má spoustu takových unikátních věcí, které prostě stojí za zmínku a stojí za to, abyste to minimálně vyzkoušeli. No a možná tady někdo z vás má určitou otázku, na kterou vám okamžitě odpovím. Ne, nebojte se, nemusíte se učit cizí jazyk, má to české titulky, takže budete úplně v pohodě a budete OK, česká podpora tu je. Pokud jste Rain viděli, určitě ho ohodnoťte na serveru filmtoro.cz, dejte nám vědět do komentářů, co na tenhle dánský seriál říkáte. A jestli vám nápad se Smrtelným deštěm přišel dostatečně zajímavý, abyste udrželi tu pozornost až do samotného konce. Ode mě to bude všechno, budu se těšit na vaše názory, mějte se parádně a zase příště.